Ahoj, vítám všechny faninky a fanoušky počítačového fotbalu, manažerů zvlášť, u další epizody ze série Football Manager 2021, ze série, kterou hrají za Dynamo České Budějovice. Máme před sebou další zápas ligového kola. Je to dohrávka z Plzní. Zápas se uskuteční 27. prosince. Vidíte, že docela zajímavý úkaz, jsem favoritem podle českých fotbalových expertů nebo českého fotbalového expresu. Jsem podle kurzu favorit 2,5 ku 2,62. Je to i poslední formou, kdy vidíte, že já mám dvě remízy a tři výhry. Naopak Viktorka, ta má dvě prohry a následně tady k dvě výhry a remízu. Proč dohrávka? Je to hlavně z toho důvodu, že kde máme Viktorka, má vlastně 14 zápasů, já už 17, takže je to 18. zápas, ale není to 18. kolo, protože právě s Viktorkou jsem ještě nehrál, je to dohrávka nějakého třetího kola. Je to z toho důvodu, že týmy, které hrály evropské poháry, tak se jim odkládaly zápasy. Jo, nevím, proč je to také udělané, každopádně je to tak, zápasy se prostě odkládaly. Z toho důvodu musíme nyní zápasy dohrávat vlastně v prosinci. Já se aktuálně nacházím na třetím místě, což je prostě nad očekávání určitě. Navíc pokud se mi povede náhodou Viktorku porazit, tak vlastně půjdu i před Jablonec na druhé místo. I když Slávie tady vlastně v závěsu, tam se dá předpokládat, že taky ještě své dohrávky vyhraje a půjde taky nahoru. I tak jsem stále na místech zajišťující Evropu a s docela dobrým náskokem vlastně 7 bodů, jo, na Slovácko. Když mluvím o Evropě, tak by určitě bylo dobré ukázat, jak se dařilo našim týmům. Takže když dáme Ligu mistrů, dáme vlastně skupinovou fázi, tak tam byla Slavie. Vidíte, že Slavie ze skupiny Chelsea, Juventus a Dynamo Záhřeb nepostoupilo ani do Evropské ligy, umístila se Slavie na čtvrtém místě, bohužel jediná výhra nad chorvatským celkem. Nic jiného, Chorvati navíc dokázali ubojovat 1-1 s Juventusem. Žádný jiný tým jsme v Lize mistrů neměli, můžu jenom takhle pomalu projít tabulky, ať se můžou fanoušci podívat, jak vlastně dopadly základní skupiny Ligy mistrů. Já osobně tam úplně nějaký extra překvapení nevidím, jo, takže asi tak. Určitě si můžete video třeba stopnout, nebudu to teď nechávat nějak dlouhodobě. Mohlo by vás možná zajímat i další rozlosování, takže tady můžete vidět další rozlosování vlastně dalšího kola. Takže určitě zajímavé zápasy, třeba Juventus, Manchester City. To bude určitě zajímavý zápas, jo, ale i další zápasy. Takže to je Liga mistrů. Kromě Ligy mistrů jsme měli své zástupce i v Evropské lize, takže Evropská liga. Opět dáme skupinovou fázi všechny skupiny. Tak, ve skupině C Sparta Praha nestačila na své soupeře, skončila na třetím nepostupovém místě. A potom skupina K, Viktorka Plzeň, právě ta postoupila z druhého místa, skončila za Neapolí a bude hrát tedy jarní vyřazovací část. Když zase pomalinku projdu skupiny, ať si můžete podívat, jak dopadly základní skupiny Evropské ligy, třeba pro zajímavost nebo pro porovnání s vlastní hrou. Takže tady se můžete také podívat. Zase, kdo určitě bude chtít, tak si může hru nebo video zastavit a podívat se přesněji. No a když se koukneme na rozlosování, tak vidíme, že Viktorka bude hrát proti Rennes. Uvidíme, myslím si, že to bude mít hodně těžký západočeši, ale mohlo by se jim povést. Takže tohle je aktuální dění na evropské scéně. Koeficient úplně nebude toto pravé ořechové, když se na to ještě podíváme, dáme Evropu,
dáme kvalifikační místa, tak vidíme, že aktuálně jsme na 15. místě, že máme vlastně 5 týmů v evropských soutěžích. A jakmile spadneme na 16., tak jdeme vlastně jenom na 4 týmy a nedej bože, aby jsme spadli ještě níž, tam už vlastně potom zase jdeme přes horší a horší předkola. Takže když se podíváme ještě, jak na tom jsme s koeficientem, takže Česká republika aktuálně vidíte, že kde jsme tady, my budeme mazat, P se počítá vždycky 5 posledních sezon, jo, takže my budeme mazat tady k těch 7,3 a místo toho načteme 3,7, což je právě docela problém, protože přijdeme o poměrně hodně bodů. A když se na to podíváte, tak do této sezony jsme šli s koeficientem 27,3 a do příští sezony už, nebo jakoby do další sezony, budeme mít koeficient 23,7, což znamená, že padáme o jedno, dvě, tři místa. Tady ještě Řekové, teď si nevybavuju, kolik mají Řekové ve hře ještě týmu. A hlavně před nás už teď jdou Chorvati, kde vlastně Dynamo bude hrát, Dynamo Záhřeb bude hrát ještě Evropskou ligu, takže to znamená, že z toho 15. místa se propadneme na nějaké 16., 17., 18. místo. Jo, aktuálně to vypadá, že se propadneme na 18. místo, což není úplně dobrá zpráva, bohužel to tak nějak podobně je i v reálu. Jo, opravdu tady vidíte, jsme psali 7,3, což je hodně, hodně dobré, ale potom tady hlavně tady 2,5, tenhle ten ročník 19-20, ten nám to hodně, hodně zkazil, tenhle ten rok taky žádná sláva. Takže uvidíme, doufám, že to bude do budoucna lepší. Takže tolik jenom k takovému tomu zákulisí, co se děje na evropské scéně, no a můžeme se podívat na nadcházející zápas. Naše forma je poměrně zajímavá, poměrně dobrá, daří se, vyhráváme, což je určitě super, je to dobrá zpráva. Mě bude teď čekat dlouhé přestupové období, nebo dlouhé, no, přestupové období. Určitě chci přitáhnout nebo přilákat nějaké nové hráče. Já už jsem tady zkoušel zkoušel mladíka Douderu ze Slávie. Ty pálky nebo ty peníze, které si za něj tým chtěl vzít, jsou opravdu astronomické, takže z toho důvodu jsem musel spíš jsem nemohl akceptovat částku, kterou Slávie požadovala. Tak Slávie hraje svoji dohrávku proti Příbrami a docela zajímavý výsledek. Slávie doma nestačila na Příbram, což je pro nás hodně dobrá zpráva. Příbram tam je v celku, jako když to řeknu, teď hnusně ukradená, protože ta se dole plácá na chvostu tabulky, ale pro mě je dobrá zpráva, že Slávie ztratila a tím pádem já se, i když stále, jo, hraje se 34 kol, takže stále mi jsem v půlce, stále mi zbývá ještě 17 zápasů, ale zase prostě Slávie ztrácí na mě ten kontakt, jo, protože ztrácí na mě zápas, ale ztrácí na mě 8 bodů, takže teoreticky na mě ztrácí 5 bodů, pokud tu svoji dohrávku dohrajou. A tohle to všechno mi samozřejmě pomáhá k tomu, abych splnil ten svůj megacíl, který pro tuto sezonu mám, a to je dostat Dynamo do evropských soutěží. Tak, tady máme nějaké skautování střední obránce, nějaký Mohamed. Takže, co tu dáme? Dáme ještě skautovat. Ano, úkol dokončen. Tak, já jsem hledal krajní obránce a tady mi to našlo dva. Dimitris Konstantinidis a Matija Rom. Uvidíme, koukneme na ně. Tady u toho je dobrý, že vypadá, že je zadarmo. Že je zadarmo, samozřejmě jakoby nemám ho ještě tak proskautovanýho. Ten scouting je poměrně slabý, ale 22-letý hráč. No, tady docela mi vadí, že tu nejsou centry. Rychlost docela dobrá. Já přemýšlím, je požadován.
Příbram. Příbram o něj má zájem. Přemýšlím, že když je vlastně, že to volný hráč, že se s ním nepodepíšu smlouvu, protože ho pak případně můžu prodat nebo poslat na hostování. A hlavně já pravého krajního obránce potřebuju. Tak, Dimitris ten vypadá lépe. Každopádně vypadá lépe, 36% znalosti. A tenhle ten měl, to tu ani není, takže ten má opravdu ještě jenom malé procento. 18% znalosti, tady 36. Tak, docela dobré předpoklady na krajního obránce. Když to porovnáme, jakoby 26 už je docela starý, jo, a tenhle ten vzhledem k tomu, že jak říkám, je zadarmo. Já ho zkusím podepsat. Já ho zkusím podepsat, protože opravdu o pravé obránce je docela nouze. A hráče zadarmo, tak proč to neskusit? Herní vytížení hráč širšího týmu, jako s tím nemám určitě problém. A okamžitě ho můžu podepsat, s tím taky nemám problém. A nasadit hráče v jeho oblíbené pozici, tak pro toho kupuju, že jo, protože, nebo pro toho chci podepsat, protože pravé obránce, mám jenom jednoho pravého obránce, což je málo. Ale projednat smlouvu. Tak, co chce? Co po mně chce? Typ smlouvy, plný úvazek, jasně. Délka smlouvy 3 roky klidně. Mzda 3000 euro měsíčně. Proč ne? To nevidím jako velký problém. Platový rozpočet, mzda v klubu, jasně. A odměna pro agenta 900, no tak. 875 si myslím, že si zaslouží. Takže uzavřít dohodu. Tak vidíme, že dáváte při jednání přednost rychlosti. Tak jo, mohl bych smlouvat, mohl bych se to snažit srazit třeba na méně, jo, nebo dát tady nějaký bonusy mu, ale aktuálně to dělat nebudu, zase až tak extra velká hvězda to není. Takže necháme a já dám začít znova, aby znova vlastně skauti, protože skauti měli úkol hledat pravého obránce. Jo, hledat vlastně hráče, který se hodí na tuto pozici podle zadaných parametrů. Takže uvidíme, jestli najdou ještě někoho dál. A tohodle já samozřejmě potom budu muset ještě skautovat, ale nechci riskovat, že mi ho někdo podepíše, protože je to samozřejmě volný hráč, 22-letý volný hráč. Ještě se můžeme kouknout třeba na historii zranění, tak tady není nic. Na nějaký životopis. Tak to jsou tady spíš nějaké slovinské týmy, Chorvatsko, Slovensko. Statistiky kariéry. No, starty, gól žádný, asistence žádná. Jako určitě to není hvězda, ale uvidíme. Uvidíme, třeba se mu u mě zadaří. A hlavně já prostě ty hráče potřebuju. Já toho hráče na toho pravého beka potřebuju. A problém je v tom, já už jsem třeba i během podzimu zkoušel některé hráče oťukávat. Problém je v tom, že Dynamo furt má prostě určitou jakoby pověst. Což je problém, takže já i ve chvíli, kdy jsem de facto na druhém, na třetím místě, tak i třeba hráči z České ligy mi řeknou, že pro ně není můj tým zajímavý. Jo, že prostě chtějí do týmu, který má větší ambice a jo, nebo je lépe umístěný a tak dále, což ve chvíli, kdy jsem byl třeba druhý v lize, jo, ale samozřejmě ono to nejspíš načítá nějakou dlouhodobou statistiku, dlouhodobý vývoj, dlouhodobý nějaký vlastně nějakou pověst toho týmu. Jinak vidíte, já si teď neuvědomuji, jestli už v poslední epizodě jsem měl tenhle ten facepack, takže už mám obličeje, je to asi 19 GB obličejů. Já to určitě takhle mám tu hru radši, jsou tam loga, když jsou tam obličeje, drezy třeba si budu možná taky dělat a tak dále. Tak jo, takže jdeme na to, koukneme se na sestavu. Tak, bohužel, klasika, nesmějí hrát hráči, kteří u mě hostují. Takže jo, takže tady k Lukáše stahnem, nebo Lukase. To je, tak tam dáme Jirku Kladrubských. Tak, a koho si vezmeme ještě sebou?
Tady k fyzické testy právě, jo, vidíte pravý obránce, tam musí hrát Pavel Novák, který opravdu pravý obránce není ani náhodou, ale já nikoho jiného nemám. Každopádně, tady půjde Lukáš Havel místo italské, ne, Mršiče nechci, chci Lukáše Havla, se přemáčk, místo Itala Dariniho. To si každopádně v sestavě nechám. Tak a tady, jak to vymyslíme? No my to vymyslíme úplně jednoduše, já tam dám Fortuna. A s kým ho prohodím? Zkusím místo Patrika. Takže takovouhle sestavu bych zvolil. Když bych zkusil změnit něco v taktice, tak já se zkusím hrát vlastně na dlouhé míče za obranu. Tak, šířku dáme úzkou. Takže přihrávat do prostoru, jasně. Přízemní centry spíš zkusíme střílené. Takže zkusíme střílené centry. Uvidíme, zkusíme tohle z toho. Zkusíme to takhle, uvidíme, jestli to klapne nebo ne. Negativa, soupeřovy průniky do útočné střetiny. Soupeřův poměr dotyku s míčem, ztráta míče, chabý vliv. Těžko říct, jak se tohle to projeví. Tak jo, a tady ještě musím nějaké jiné náhradníky vzít. Tak a třeba koho tam máme do útoku. Máme dva. Tak tady třeba Taloverova. Takže takhle. S tím asi nic jiného nevymyslím a jdeme na to. Jasně, nejsou připraveni na zápas, s tím se bohužel nedá nic dělat. Pavel Novák není šťastný, že nehraje na své pozici, nebo že hraje mimo svou pozici, ale s tím já také toho bohužel moc neudělám, protože ani v juniorce, ani případně v Bčku pravého obránce prostě nemám. Tak, tady sestavy. Pavel Královec nám to bude pískat. Tak, koukneme. Rozestavení hezky šlapé, takže na sociálních sítích to zatím docela mluví pro nás. Takže bojový postoj. Tak, zkusíme takhle. No a jdeme na to. Tak, zkusíme. Zkusíme. Jinak žádal jsem o přiřazení sesterského nebo jakoby partnerského týmu, bohužel vedení mi to zamítlo, že prý už partnerské týmy mám, ale bohužel jsem žádný nenašel, jo, v seznamu, takže nevím, jak si to mám přeložit. Tak, 20 minut je za námi. Vidíte, že Sparta nad Pardubicema už v pohodě vede 2-0. My zatím bez jediného náznaku, vidíte na střeli 2-4, já jednu střelu na bránu a teď Viktorka v šanci. Takže uvidíme, co z toho bude. Hořava centruje Kopic. Ajajaj. Myslím si, že tohle to byl hodně, hodně laciný gól. Že půjde za Jardou Drobných tenhle ten gól, aspoň z tohoto záznamu. Aspoň z tohoto záznamu hodně laciný gól. Tam Pavel Novák nepohlídal, no a Jarda netrefil letící míč. Nevadí, nevadí. Můžeme zkusit znova autové vhazování soupeře. Máme poměrně, koukám, prázdný střed. No, tady to taky nevypadá úplně bůh ví, jak přesvědčivě. Pozor na penaltu, pozor na penaltu. Tak, super. Odvrátili jsme nebezpečí. A Mick van Buuren může zaútočit naopak na druhou stranu ve 42. minutě. Nic z toho, tak autové vhazování, Jirka Kladrubský, ale jenom soupeřům. To je škoda ztratit v útočné
třetině nebo v útočné čtvrtině hřiště, když to také řeknu, po autovém vhazování míč. Pěkně zblokovaná střela. Tak, do poločasu se asi nic nestane. No, nic moc. Nic moc. Žádné šance. Takže s tím budeme muset něco předvést. Tak, teď se mi dost demotivoval tímhle s tím pokřikem. Tak, co vymyslíme u té taktiky? No, takže tady bych tedy dal spíš, já zkusím dát přímočarejší, zkusím tady dát spíš kombinované centry. Hrát na standardky, můžeme to zkusit. Tak, trošku větší tempo. No a co bychom vymysleli tady v tom útoku? Tam toho moc nevymyslíme. Jedině tady přejít. Tady přejít, koho bychom tam mohli dát. Tak. Kladrubský 6,4. Novák 6,3. Křídla nebo krajní obrana mi prostě nefunguje. Pařízek Havelka je jedni z nejlepších hráčů. Místo Matěje Valenty, který si myslím, že na tenhle ten zápas je ještě hodně mladý a nedává ho. Tak zkusíme udělat změnu. Zkusíme tady dát, kde to je, koncový hráč. A vysunutý útočník. Tak, anebo uděláme ještě jednu změnu. Já tam vrátím Valentu a stáhnu Fortun Bessey. A Patrick Brandner půjde také do útoku. Na tam, kam patří. Tak a zkusíme. Zkusíme udělat tyhle ty změny. Zkusíme tady hrát trošku víc útočný. Otevřít to, no, buď ještě naskočí nějaká branka soupeře. A nebo se nám to povede nějak zlomit. Bohužel zatím bez sebe menšího náznaku šance. Druhý míč soupeřů. Tohle je to prostě chyba. Naštěstí Jarda Drobný se teď vytáh. Tak, rohový kop. Sparta vede už 3-0. Tak, Mick van Buren se vyškrábel nejvýš. A Matěj Valenta může zautočit na druhou stranu. Pak Patrick Brandner sám na hrušku. No krása, tohle by mohl být gol roku. Krásně ho přeloboval. Super, 1-1. 1-1. Matěj Valenta, ještě že jsem ho tam nechal, krásně dal do běhu a Patrick Brandner potvrdil svoji střeleckou fazónu, takovouhle parádičku si dovolil. Tak, já samozřejmě tady zkusím to dát spíš jenom na pozitivní, protože úplně nepatřím mezi lepší tým v tomhle tom zápase. Tak nebudu riskovat, i když střely na bránu přibývají. Možná bych mohl udělat ještě nějakou změnu v sestavě. Přemýšlím, Kladrubský. Zkusíme vystřídat Kladrubského. Tak, no a zkusíme, uvidíme, co to udělá. Tak, autové vhazování, Pavel Novák, Patrick Brandner si potáh míč po čáře. Center. A tohle to. Odevzdaný míč, tak teď jenom pozor. Pozor, dlouhý nákop zase. Tohle to musí mít Jarda Drobných. Super. A pojďte, jo, pěkně, zkusíme něčím. Tak, předpokládám, že Jarda Drobný teď bude nakopávat dopředu. I když já bych byl radši, no, aby zkusili kombinační zezadu. Tak, Patrick Brandner. Pařízek, Matěj Valenta. Karol Mesároš. Škoda, ale jinak pěkná akce. Tak, rohový kop.
Havelka bude centrovat před bránu, uvidíme, jestli z toho něco bude. Z rohu jsem dal zatím jenom jeden gól. Tak svůj center si zopakuje, takový zkrácený roh. Tam nedoskočili stopeři Plzně. Matěj Valenta může vrátit míč do ohně, jenom vytloukl bloky. Pokračujeme, tak nepokračujeme. 86. minuta. Tak, jako v druhém poločase myslím si, že změny tomu pomohly. Zkusím zariskovat. Já si tady jenom otevřu taktiku, ať to lépe vidím. Zkusím místo Pařízka tam dát. Tak, ty jsme tam dali Jánošíka. A udělám to takhle. Tak. Dynamický záložník, tady spíš jakoby zatažený tvůrce hry, trošku ho zatáhnu. Tady naopak stínový útočník. Potvrdit změny, zkusíme. Buď ten zápas prokaučuju, nebo už se nic nestane, což asi bude nejspíš pravda. Remíza 1-1 doma s Viktorkou. Myslím si, že první poločas se nám moc nepovedl, druhý poločas už byl daleko lepší. Je to trošičku škoda. Aktuálně ale vidíte, že jsem tedy na třetím místě. Když se podíváme na těch 18 zápasů Slávie, když dvakrát, nebo ty zbývají dva zápasy jako dohrávka, dvakrát vyhrajete 6 bodů, to je 36, takže jsme stále třetí. A potom Viktorce, to je na nás, zbývají 3 zápasy, 3x, když budu počítat, že 3x vyhraje, to je 3x3 je 9, to je 33. Takže podzimní část skončíme 100% na třetím místě. Myslím si, že to asi nikdo úplně neočekával. Je to hodně, hodně dobře rozehraný. Uvidíme, jestli se bude dařit i dále. Já budu muset trošku přes zimu posílit. Uvidím, jak dopadnou hráči, kteří jsou u mě na hostování. Předpokládám, že někteří z nich odejdou. Tak, paráda, jako super, jako v zápase super obrat, škoda, že tam chyběla ta třešnička v tom rozhodujícím gólu na 2-1, třeba z těch rohových kopů, které jsme na konci měli. Tak, proč jsem odmítl vystřídat Pavla Nováka? No, důvod je jednoduchý, já prostě na ten post nikoho jinýho nemám. Jo, i když ani Pavel není prostě pravý obránce, tak já nikoho jinýho nemám. Takže co jim tam řekneme? Tak. Třeba tohle. Takže jo. Takže za sebou máme další velice důležitý zápas. Jinak 9 utkání v řadě. Tak, to jsem nechtěl rozvrh. 9, 2, 4, 6, 9 utkání v řadě vlastně jsme neprohráli. Naposledy jsme prohráli 24. října 2-0 s Ostravou. Od té doby výhra ze Slováckem, remíza ze Zlínem, 5-2 z Bodojovka, 3-3 Sparta, 1-1 Liberec, 3-0 Boleslav, 3-0 Opava, 5-0 Bohemka a 1-1 Plzeň. Tak, teď mi bude čekat tady několik přáteláků. Tyto přáteláky mi domluvilo vedení. Vidíte, že další ligový zápas je naplánován až na 6. února, pardon, proti Karviné. Tam věřím, že začnu hned tady k ideálně 6 bodů. Potom právě hned hraju proti Plzni znovu. Je to tím, jak už jsem říkal, že tohle, co jsem teď hrál, byla dohrávka právě nějakého 3., 4. kola. Tady mě čeká poměrně pak těžký, dá se říct, 5 blok, protože Plzeň, Jablonec, Slavie. To prostě bude sakra těžký, dvakrát venku, jednou doma, tam jako jestli získám 3 body, tak budu rád. A následně takové 2 utkání se Sigmou, nejdřív v poháru a potom v lize, oba 2 zápasy doma. Jako v poháru, já se chci poměrně soustředit na pohár, protože tam se zase jako poměrně můžu dostat vysoko. Když si to jak vezmete, tak jsem v letošní sezóně prohrál s Jabloncem, s Olomoucí, s Ostravou. Pak jsou tu nějaký remízy, takže vyrovnaný zápasy.
Takže teoreticky prostě není nikde vyloučeno, že i ten pohár já se neprokoušu nějak víc nebo výše, jo. Vidíte, že jakoby ten los mám asi jeden z nejtěžších, protože když se podíváte, tak Slávě s Opavou, Sparta s Vrchovinou, Plzeň s Vysokým Mýtem, jo, pak tady Zlín s Varnsdorfem a jinak Zbrojovka, Žižkov, Bohemka, Baník, Jablonec, Příbram, no a já vlastně teda z Olomoucí, takže můj los je poměrně asi jeden z těch těžších, co mohl být. Tak, pozápasová tiskovka, tam já pošlu asi asistenta a tady máme co? Tak, tady máme vlastně vyhodnocení zápasu. Jan Prosek neměl svůj den. Hráč dne, průměrný počet gólů, no tak tady vlastně Sparta 4-1, tak tam to udělalo hodně. Jinak u mě bylo nějakých 6 000 diváků, což je také určitě super, super návštěvnost, protože když se koukneme, tak zařízení, tak naše vlastně náš stadion má kapacitu 6 681 diváků a já si myslím, že to hodně často poslední dobou vlastně naplňujeme do posledního místa. Takže jo, takže ode mě to pro dnešek bude všechno. Mě teď bude čekat série nějakých přípravných zápasů, budu domlouvat nějaké posily, hledat posily, podepisovat posily. Uvidím právě, co hráči, kteří jsou u mě na hostování. Těch je docela dost. Filip Havelka, ten hostuje až do konce sezony, takže to je v pohodě. Pavel Šulc, tak ten stejně nehraje, ale navíc odchází již 26. ledna, takže tam se dá říct, že o něj asi na 99% přijdu, ale ten stejně nehraje. Ekpej do konce sezony, takže to je dobrá zpráva. Mick van Buren, ten jenom do 26. ledna a předpokládám, že s tím, co předvádí, jaký má čísla, že v lize má z 13 zápasů 10 gólů a 3 asistence. Takže o něj přijdem. A Lukáš Matějka, a ten stejně nehraje a ten je do konce sezóny. Tak a naopak ode mě hostuje Miloš Kopečný do té pravý obránce. Takže toho koukám, že si ho můžu vlastně, tak on už teď stejně bude končit, nebude. Ne, na hostování v klubu na Slovensku a já si ho asi stáhnu zpátky. Jestli mi to teda dovolí, povolat zpět hostování nedovolí. Jo, nemůže být ukončeno mimo přestupové období, no jasně, no, takže já ho v zimě chci zkusit stáhnout zpátky, protože je to právě ten typ hráče, kterého potřebuju, jo, prostě krajní obránce, napravo, případně nalevo jako alternativa. Tak jo, takže ode mě už je to pro tentokrát opravdu všechno. Mějte se pěkně a já se u dalšího dílu ze hry Football Manager budu těšit na slyšenou. Nejspíš shrnu nějaké přípravné období a dáme nějaký přáteláček. Takže se mějte pěkně a zatím ahoj.